slavnostní akci být s vámi v městě, které znám od dětství, kdy jsme projížděli do rodiště tatínka do Vanstorfu. Co říci? Víte, mě něco napadlo. A sice, když byla zde čtena jména a profese, si vzpomínám na slova kardinála Vyšinského, který v roce 56, když vyšel z vězení, nařídil pouť do Čenstokovy pěšky a při této pouti v roce 56 řekl, že komunismus se zhroutí v Polsku a zhroutí se zásluhou dělníků. No a když tady zazněly ty profese, tak asi bychom mohli říci s Janem Amosem Komenským, že vláda lidu se vrátila do rukou lidu. Je to určitá výzva, abychom vždycky si uvědomili, že vůbec nezáleží na tom, jaké má člověk povolání, hlavně když ho dělá dobře, že nezáleží na tom, jakou má společenskou kariéru, ale jaký je člověk. A tak bych tady jako kardinál nestál, kdyby tady nebyli tyto dělníci řidič, kteří podepsali Chartu 77. Můžeme tak si uvědomit, komu máme být vděční. Děkuji. Děkuji ještě jednou panu kardinálovi a tím naše pietní akce končí. Za chviličku předjede historická